Dnes budeme zvyšovat inteligenci vaší televize. Pojem chytrá televize jste už určitě slyšeli. Jde vlastně o televizi, která získává takovou inteligenci, že na ní můžete hrát hry, můžete zjišťovat informace, jako je třeba stav počasí, anebo se dívat na filmy přímo streamovaně. Když si koupíte novou televizi, velmi pravděpodobně získáte systém, který se bez problémů připojí k síti a dokáže vám zpřístupnit obrovské moře obsahu. Ale co když máte poměrně novou televizi a vy chcete její inteligenci pouze zvýšit? Tak na to se nám hodí zařízení, které se jmenuje Smartbox. A těch je celá řada. Můžete si koupit zařízení systémem Android, systémem Windows, se systémem od Apple, Apple TV, anebo si můžete pořídit Google Nexus Player, což je taková krabička, nebo spíš puk, řekl bych možná hokejový puk, který připojíte ke své televizi a získáte tím snadný přístup ke Googlemu ekosystému. Nexus Player se už prodává nějakou dobu. My jsme ho získali v okamžiku, kdy se zrovna měnil systém. Původně do něj totiž bylo možné nainstalovat jakékoliv Androidí aplikace, což mělo své pozitiva i negativa. Pozitivem bylo to, že těch aplikací byla vážně strašná spousta. Negativem bylo to, že když jste vzali tenhle ovladač, který jste k tomu měli a pokoušeli jste se ovládat, občas jste zjistili, že to jde velmi špatně, případně vůbec. A museli jste si pořizovat bezdrátovou klávesnici se simulací myši, aby se to nějak ovládat dalo. Google si samozřejmě byl těch problémů vědom. A rozhodl se, že upraví ovládání Android TV velmi speciálním způsobem a vlastně oddělil klasický Android od Android TV. Takže zatímco na začátku před několika měsíci bylo ještě stále možné nahrát i do tohoto zařízení běžné Android aplikace, dneska už to nejde, musíte si nahrát aplikace určené pro Android TV. Existuje shop, který má speciální Android TV aplikace pro přehrávání médií, má speciální hry, které se ovládají tímhletím ovladačem, a zkrátka a dobře, všechno je tomu uspůsobeno. To má opět pozitivum a negativum. Pozitivum je, že můžete vzít ovladač, ovládat všechno velice jednoduše. Celé menu je přehledné, v podstatě jezdíte s ním nahoru, dolů, doprava, doleva, vybíráte si z doporučeného obsahu a je to velice jednoduché. V okamžiku, kdy chcete vyhledat něco složitějšího, použijete hlasové rozeznávání, kdy zmáčknete tlačítko, rozbliká se vám tady kolečko kolem mikrofonu, řeknete příkaz a přehrávač se spojí s internetem, s Googlem, provede vyhledávání a nabídne vám hodná média nebo hodný obsah, které vyhovují tomu požadavku. Když se dívám na hlasové ovládání, je to určitě revoluce. Nutno podotknout, že u Google nebo u tohoto Nexusu to funguje trochu zvláštním způsobem, a to proto, že se Google rozhodl, že ovladač sám rozezná, když jste přestali mluvit, což je, myslím, trochu chyba. Funguje to velice dobře v případě, že je kolem vás naprosté ticho, ale stačí, abyste měli puštěný nějaký větrák a ten mikrofon to začne vnímat jako sykavku. Takže místo toho, aby se ukončilo vyhledávání, tak pořád čeká a připisuje další S. Já jsem při praktickém používání zjistil, že aby mi to fungovalo správně, tak musím zmáčknout mikrofon, říct příkaz a zakrýt jemně palcem ten mikrofon, aby to zařízení rozeznalo, že jsem přestal něco říkat a provedl správně vyhledávání. Škoda, kdyby byla možnost ukončit vyhledávání druhým stiskem mikrofonu, bylo by to velmi jednoduché rozšíření a bylo by to úplně bezproblémové. V tomhle okamžiku je nabídka aplikací pro Nexus Player poměrně omezená. Nemáme proto například Alza Media, až budou, tak se rozhodně na ně podíváme, uděláme jich samostatnou recenzi, jak funguje na tom přehrávači. Celý ten systém je v tomto okamžiku velice silně svázaný s Google ekosystémem. To znamená s Google Music, s Google Video, s podobnými službami. Tam si můžete vybrat jednoduše a přehrávat, ostatní služby se na to teprve implementují. Existují aplikace, které dokážou přehrávat obsah, nějaký váš lokální obsah, něco z NASky. Ty aplikace jsou ale relativně omezené a ty běžné, na které jste byli zvyklí z Androidu, už ale nainstalovat na něj nejde. Takže budeme muset počkat, až se ta nabídka rozšíří. Samotný přístroj je relativně dost omezený, když se na něj podíváte, je to kompaktní celek, který má dole vypínač, má výstup HDMI na televizi, má USB port pro připojení nějakého externího úložiště a má napájení. A to je úplně všechno. Nemá žádný ethernetový port, nemůžete ho připojit k ethernetové síti. Celá komunikace je přes Wi-Fi, což je moderní, nicméně myslím si, že bych v rámci infrastruktury ethernetový otvor nějakým způsobem ocenil. Výstup na televizi je omezený na HDMI a měl bych k němu jednu kritiku. Je chráněný systém HDCP, High Definition Content Protection, to znamená, že ho nemůžete na nic nahrávat a ten systém je aktivovaný permanentně.
Existují konzole, jako například PlayStation, kde po kritice uživatelů se rozhodla Sony dát volbu, že můžete nahrávat hry nebo nějakou svou aktivitu. Jediné, co nelze nahrávat, jsou filmy. Tady to máte zapnuté trvale, což je podle mě docela nepříjemné, protože to zařízení používáte nejenom přehrávání filmů. U filmů HDCP chápeme, u ostatních u her už ne. Mimochodem, když tak bavíme o hrách, vybavení her pro Nexus je docela zajímavé, docela velké. Už se objevují dobré a kvalitní tituly, které můžete hrát pomocí ovladače. Ten ovladač se podobá hodně Xboxu, je velký, je pohodlný, velmi příjemný. Já jsem si s ním zahrál hry, které bylo možné na zařízení nainstalovat a byl jsem s tím docela spokojený. Úroveň her je technologicky podobná hraní na tabletu nebo mobilu, protože zařízení je vybavené procesorem Intel Atom 4-jádrovým na 1,8 GHz, má 1 GB RAM a 8 GB úložiště. To úložiště představuje asi největší limit, protože jak víte, tak i mobilní hry už dneska jsou občas docela velké a zasloužily by si asi nějaké úložiště větší. Ne všechno je možné streamovat. Rozšíření paměti je možné jenom přes USB s tím, že při nastavení zvolíte, že se k tomu USB disku může chovat Nexus jako k nějakému vnějšímu úložišti. Pracuje se s ním sám, nicméně kdyby ho bylo možné rozšířit nějakou paměťovou kartu, asi by to bylo trochu lepší. Jak se celkově na Google Nexus dívat? Podle mého názoru je to jednoduché, kompaktní, přehledné zařízení. Nicméně Google se vydal cestou uzavřeného ekosystému, podobně jako u Apple. A v podstatě jste zatím omezení hodně na Google ekosystém a na několik přehrávačů, které proto vzniklo. To znamená, že s časem můžeme čekat, že se budou objevovat další a další služby. Zatím je to relativně omezené zařízení. A do okamžiku, než se objeví opravdu aplikace určené speciálně pro Android TV, tak bych možná zůstal u klasického Androidího televizního styku, který ta omezení nemá. Nicméně, jak říkám, pro běžného uživatele je to zařízení jednoduché, bezproblémové, dá se kompletně ovládat ovladačem a nepochybně z hlediska budoucnosti je perspektivnější než klasický styk s Androidem, protože mám skutečně to ovládání, stačí všeho všude ten ovladač, který je velmi intuitivní a jednoduchý a nemusíte si nic složitého nastavovat na rozdíl od některých Android aplikací, takže určitě to zařízení má budoucnost.